Pro mě máš bracho. No tak je o Phil Alexa, ne? No. O ten pohon se tady stará vlastně ten motor EQ HPR50 a vlastně má to 50 Nm záběr a 370 Wh na baterii. Vlastně schopný tady tím minolinkem změnit určitou geometrii toho kola. Co mě překvapilo je fakt jako jak se to kolo chová, že nemáte absolutně pocit, že to je jako e-bike, to je prostě, to je tak neskutečně hravé kolo. Samozřejmě jo, dá se na to tu Foxku základní jakoby RockShox sektor nebo co to je, to by mě asi úplně až tak neohromilo, ale jo, takhle je to fakt jako fakt skvělý kolo. Takže tu si jdete lesbijenskou legendu Den Ravinde. Na těchto skalkách vždycky poznám, jakoby, jak to kolo třeba je hlučný. Tady skočky nebudu skákat, takže si dám tady to dnes. Wow. That's what it is. Klasický ren. Mě asi největší nezvyk, co se týče toho e-bikeu, je takový, že jakmile už jakoby jedu přes 25 kg v hodině, tak už to žádný support nedává. Divočina dneska. Ne, nadarmo se říká v tom nejlepším přestat. Wow, this is so fucking nice. Daleko, že jsem zapomněl odemknout tlumič, což se naštěstí nestalo. Určitě tohle kolo je pro ty lidi, co pořád tomu chcou dávat jak kdyby ten svůj stup energie a ne takový ten stylek s klasickým e-bikem, že tam nabustujete turbo a prostě sypete to z té baterky. Tady je to hodně o tom právě se naučit jakoby
s tou energií fungovat, to, co tady máte, a právě jako si říct, hej, tady prostě to nepotřebuju a radši šlapat třeba za svoje, nebo dát si tam úplně minimální support, jenom ať to, ale já tady během 2 hodin ježdění jsem se prostě úplně zrušil, jak kdybych jezdil celý den. A to mi přijde třeba hustý, no, že fakt jakože během chvilky dokážete jakože dát několik trailů takhle, a to je prostě hustý, no.